Čus lidi, zdravím vás, vítám vás u tohohle videa. Dneska jsem si tady pro vás připravil nejlepší věc. Já vím, že jsem natáčel dvě videa v jednom dni, ale hrál jsem toho Sonika a dostal jsem nejlepšího Sonika, který ho můžete mít. Je to vlastně Sonic, metalní Sonic. Vidíte, v prvním videu jsem natáčel se Sonikem, že má jako první část a rozhodl jsem se vám ukázat co tenhle Sonic dokáže. Jsem první, možná více jich lidí, ale sbíral jsem celý hodiny toho Sonika, ale dostal jsem ho. Neběhá, on lítá lidi, takže tady můžete vidět, jak to. Já jsem tohle to není druhá část, jen jsem vám ho chtěl ukázat. Zítra bude druhá část toho Sonika a jenom jsem chtěl ukázat, co umí. Koukněte se na něj, lidi. Tohle je metální Sonik. Tohle, lidi, je metální Sonic. Nejlepší ze všech Soniků, který ho tam můžete najít. Nejlepší ze všech. To vás ujišťuju. Na začátku. A je nejlepší, protože dokáže vzdorovat všem těm pastem, ale jenom dvakrát. Pak už prostě umře. Ale já nechci bourat. Takže jenom ukazuju, jak to... Jak co dělá a tak. A chtěl jsem s ním bojovat proti Eggmanovi a proto jsem vám ho chtěl ukázat. I proti Dragovi, nebo jak se jmenuje. Prostě takovému tomu zvířeti, co jezdí na Smilíkovi. Takže jsem chtěl jenom ukázat, co dokáže a co jako dělá. Jinak mám ready, tenhle den jsem si užil docela, netrávil jsem furt u toho mobilu celou dobu, ale je to lidi extrémní zábava. Ten Sonic prostě mě baví, je to zábava, jo. Jenom tady vidíte, jak se... Já už jsem na začátku narážel do věcí, takže jsem vám chtěl jenom ukázat, jako co dokáže a všechno to. Můj rekord je 178, nekecejte lidi. No, tyhle hry ne. No, já jsem vám jenom chtěl tuhle něco ukázat. Zítra s tím Sonikem budu dělat novou část. Tady vidíte, jak vypadá. Takže já se s váma loučím a čau.